Čus, to je Švrýka a dnes budu Švrýku z vašeho Minecraftu a dneska lidi vám chci ukázat jednu mapu, která je fakt totálně až dost divná na to, že si myslím, že mi dneska z toho možná i hrábne. Koukejte pode mě, máme tam nějaký NPCčko, co? A koukejte tamhle, máme tam taky NPCčko a tamhle pod ním je taky NPCčko. Čím to asi bude? Tohleto je mapa, která se jmenuje Mirror Madness. Jde v podstatě o to, že všechny tyhle ty skla, které tady máme, tak jsou dělaný, že jsou jako zrcadlo. Až na to, že jako je to command blokama udělaný, ale je to fakt mega hustý, že něco takového vůbec jde udělat. A vlastně my dneska budeme skákat parkour tamhle přes tyhle ty různý bloky, který vlastně díky nim, díky těm zrcadlovým blokům, který tam uvidíme, tak budeme moci skákat dál, protože nám se třeba nějaký bloky neukážou, ale budou ukázaný právě na té druhé straně a my uvidíme přesně, kde jsme, abychom věděli, kam máme jako by skočit a podobně. To je divný, jestli připadám, jak by byl nějaký mulťáku, ty krásno, že nás tady jsou čtyři, já jsem tady vlastně sám, divný je to. No takže to bude fakt jako zajímavý, já osobně se na to docela těším a jsem až moc zvědavý na to, jak tohle to sakra dopadne, protože se bojím, že to dopadne velmi blbě, znáte mě a parkour. Takže asi se o to vrhneme, lidi, pokud byste chtěli pokračování, tak určitě hoďte like a když tady bude tomu prostě klasický 800 lajků, bude to fakt paráda. Hodil jsem, že start a jdem se o to vrhnout, takže klasicky na začátek prostě to tady musíme nějak obskákat, protože to je taková ta klasika, jakože nepředpokládám, že tady budou jako hned instantně na začátek nějaký věci, které by nám bránili v tom, jakoby, že bychom se museli koukat právě na tu druhou stranu. Ještě fakt divný, jak tam vidím sám sebe, jakoby, i když to je jiný skin, ale what? Ok, počkej, teď už jsme momentálně v té fázi, kdy momentálně musíme koukat opravdu na tu druhou stranu a musíme si dávat pozor teda na to, kam skáčem, protože už na tohle. Víš to, že počkej, tak teďko reálně nevím, kam mám teda reálně. Oh, jo, hele, stojíme na tom. Když tak to je divný. OK, jak dole se nám počítají i smrti a zároveň se nám i počítá čas. Skvělý, takže budeme mít asi docela dost smrtí, předpokládám, jo, jako myslím si. Kruci, musím furt padat jako dozadu. To je fakt divný, jak furt neustále padám jakože takhle dozadu. No dobře, ale ježišmarja, teď já se nedostanu přes tohle, to děláš si legraci, ne? Takhle dobře, slime block, OK, v pohodičce. Tak a teďko mi řekni, kde je ten další blok. On by měl být teda tím pádem někde tamhle před ním. Takže někde tady, jo, nice, OK. Co je tady dál? Ty kráso. No, on vypadá, že bude někde v těch místech, tak počkej, hele, hop. Ne, tak tam přesně není, dobře, tak to bude ještě jako docela zajímavý, ty kráso. Tohle bude ještě dost zajímavý, protože jako, jak to říct, ne, jak to říct, no prostě, myslím si, že tady budu mít asi tak milion smrtí, až to dokončím, jestli to teda Bůh ví, jestli to vůbec dokončím. I když ono se stačí koukat, koukám jakože dole pod sebe a vy tam ty bloky taky vidíte, tak to je na jednu stranu docela hustý. Toho jsem si vlastně jako takhle nevšimnul, že vlastně stačí koukat jenom přesně takhle pod sebe a jakoby podle toho budu vědět, kam mám přesně spadnout, jo, vidíte teďko tady, hele, jo, nice, jsme tam, paráda, takže nejen, že mám koukat tam, ale dokonce i sem, šmaté, no, až moc věcí, na co mám koukat. OK, tudy, OK, pohodka, jo, možná bude fakt daleko lepší, když budu koukat pod sebe, to bude fakt jako asi daleko lepší, takže, hele, uděláme to, dobře, uděláme to jednoduše, prostě budu koukat pod sebe, tak, ne, to je moc, a bude to jednodušší, jo, tudy, ne, jako nechci nic říkat, furt si myslím, že to bude jednodušší a furt jako, ne, padám jako dolů, jo, takže jako celkem vtipný, OK, teď musím skákat někam sem, na tohoto místo, dobře, a někde tady ještě nějaký další blok, ne, to je všechno, no super, to je čtyřkovej blok na 100%, takže to bude, no, čtyřkovej jump, já už to úplně vidím, že tenhle ten skok budu tady dělat jakou dobu a ještě než se tam k tomu dostanu, no to bude zase, bože můj, nechci říkat, už mám 21 smrtí, jo, před chvilkou jsme začali, neříkejte mi, že tohleto není normální, tohleto normální není, máme checkpoint, skvělý, A tamhle nechci říkat, ale co je to tamhle, ta červená jako ta věc tam na té zemi, jako to se mi moc jako nelíbí. To jako, jestli bude, jestli bude to tam nějaký jako ještě víc těžší, no tak to jako fakt jako dopadne blbě. Známe fakt mě a parkour, jako to ne. Počkej, sem, tak a teď se rozběhni, dobrý. Teď musíš jít někam dopředu, jo. Ne, sakra, ale to už mě jako dostává jako trošku. Už by to jako reálně chtělo, abych jako se trošičku zpamatoval a trošičku jako viděl ten parkour, ne? Super. Já se fakt musím koukat dolů. Jako já to bez toho koukání dolů nedávám, ty kráso, ale už na to. Teď to dávám úplně. Dobře, tak ne. Jakože je to fakt těžký. Jako věnovat se tomu, jestli tam teda jste nebo nejste. Jo, no vidíte, to sám
sami. Je to fakt zajímavý, jako. Je to fakt zajímavý, podělaný zrcadla, nemám je rád. Od této chvíle se už nebudu nikdy koukat do zrcadla. Proč taky, že jo? Tak, super, a jsme na checkpointu, skvělý. Tak jo, jsem tady, co dál? Koukám, že jako zatím tu vlastně tu stranu reálně jako nepotřebujeme, takže já se na ní asi ani reálně nemusím ani koukat, protože fakt jako, nevím, přijde mi, že není... Ne, tak jo, to si děláš srandu, ne? Takže já dole neuvidím teda ten svůj, to co jako tam můžu vidět, jako podle čeho já jsem se orientoval. A teďko se budu muset fakt koukat tamhle tam. Si ani reálně nemusím ani koukat, no to si děláš ze mě fakt srandu, no. Tak to je fakt skvělý. Hele, a dal jsem to, dobrý. Dobrý, tak super, yeah. Teď jsou dva za sebou, tak to je skvělý, ale tak počkej, ale. Teď jsem to přeskočil. Takže tohleto už jako sranda nebude. Teďko jako jsem se doposavať smál a myslím si, že tentokrát už to jako sranda nebude, protože teďko jako ta hra už si na mě jako tady utvořila nějakou tu myšlenku, že hele, on už to začíná dávat, takže bychom tu měli bychom mu to nějak stížit, že jo? O tom to přece není, abych tady jako prostě to dával. To ne, počkej, kámo ne, tak teď fakt nevím, jako jak to mám dát, jak to mám odměřit, boha. Dobrož, tak a jsem zase zpátky tady, takže tady to ještě dávám, tady to ještě v pohodě jde jako nějak odhadnout. Ale já mám takový blbej dojem, jako jestli to není náhodou ve stejný lajně, hele. Ne, teď jsem nedržel, co to bylo zase. Potěž pán Bůh, proč jsem sakra šel do takovýhle zase mapy, ježišmarja. Já vždycky si řeknu, že hele, kámo, není špatný nápad, abych natočil třeba parkour po dlouhý době. Řeknu vám, je to špatný nápad, jednoduše. Protože to prostě není možný, hele, tady bude někde blok. Jo, kámo, už jsem před checkpointem. Ne, to si jak srandu, už jsem tam skoro byl, ale bože, ale tak jako, no, hele, musím to teďko nějak odhadnout, prostě, ne, to bude ještě nadlouho, to bude nadlouho a jako ještě k tomu mi, jako je, nech to říct, ještě k tomu, když před sebou prostě vidím, že tamhle jako je furt neustále ta červená, že se nebudu moc koukat pod sebe, tak je to fakt jako deprimující, protože já jsem takhle byl teďko fakt zvyklý se jako koukat. Dobrý, kámo. Yes! Oh, děkuji, pane. Nemáš zač, jinak si můžete koupit i členství. Potřebuju na rohlíky. Ale ne, tohoto se mi nelíbí. Takže tady teďko teda můžeme vidět odrazu, že tady máme teda checkpointy. Že tady máme jako parkour teda s žebříkama. No to ten já jako fakt teda reálně nemusím. Dobrý, a teďko mám přeskočit sakra kam, jako takhle normálně. Jo, nice, takže checkpoint. OK, teď jsme tady, OK. Dobře, a teďko ještě nějaký jeden blok, tak teďko se dá zase trefit na ten blok, že jo, to je fakt jako skvělý. Odhadnout, kde ten blok asi jako reálně bude, no, hele, tady jakhle, to je v pohodě, a ten blok by mohl být někde, tady, ano, hele, slime blok, boom, ok, nice checkpoint, kámo, hele, mě to ještě má reálně dneska půjde, mě to ještě dneska půjde, já vám říkám, že já se stanu dneska parkourovým mistrem v zrcadle, ty kráso, to je úplně nejvíc, co může být, hele, tady. Nice. Kámo, nice. Úplně to tady nejvíc. Ne, skvělý. Jo. Kámo, už jsem tam do něj dopadl, sakra. Když máte to takový pain, když to prostě víš, že tam můžeš dopadnout, ale nakonec to prostě nedáš. To je, takový pain. To je pain, lidi, tudy, ano. A teďko jenom rovně. Musím dát shift, já se vždycky bojím toho, že tam prostě blbě jak spadnu, hele, jede, ne, kurňa, teď jsem ten shift dal a nic se nestalo, můžeš mi to vysvětlit, co to je zase tohleto, hele, jeden, druhý, jo, yes, dobře, tak a teďko je to někde úplně to tady daleko, ano, a jsme na checkpointu, Hele, tyjo, já už mám docela husí kůži, ale co tamhle vidím před sebou? No konečně uvidíme něco pod sebou, no tak skvělý, tak to jsem za to jako docela rád, hele. Jeden bude tady, ne, tak to nebude, tak to bude takhle, ne, tady, ne, kde to je, boha? To je někde vepředu, hele, tady, aha, jasně, takže takhle, ano, ano. Ano, yes! Tak a už můžu konečně koukat zase pod sebe. Díky boha. OK, je to v pohodě. Teďko to, už to zase nedávám, ale jako konečně můžu pod sebe prostě koukat a budu tím pádem vědět, kam reálně teďko mám jakoby zase jít, že jo. Když mám, to je celkem jako jednoduchý, takhle to proskákání, čušte na to. Jo, takhle dobrý, v pohodě, checkpoint zase, nebo ne, to není checkpoint, bože.
Jakože na jednu stranu už mi přijde, že si to celkem jakože začínám užívat, jako takový to, že už prostě reálně asi vím, jak mám jakoby tuhle tu hru hrát. Kurňa, ty jsem blbě skočil, jo, jakože čuště na to, že já prostě reálně už prostě vím, kde třeba ty bloky jsou, takže je to takový už jako celkem v pohodě. Až na to, že teda jeden ten blok, teda, který vždycky tady teďko po tomhle tom, vždycky skočím blbě, teď tady jeden, tak a teďko, blbě jsem tam doskočil, bože. Musíme tam skákat nějak jako lépe, co si budem. A ne! Vedle toho! Ne! To ale teda mně přijde, že musím to normálně projít prostě... sakra, normálně v běhu prostě. Mně přijde fakt... Jo, prostě v tom běhu bych to měl asi projít, ale... Já nevím, jak to mám sakra tohoto udělat, bože. No tak, hop! Ne! Už zase si musel spadnout, bože! Tohle je tak deprimující. To je deprimující jak svej. Kde jsou Robloxový parkoury, který jsou daleko jednodušší, bože. Vždycky jsem si to takhle říkal, protože já už to vidím, že za chvilku řeknu zase, že no super, ale Roblox je tisíckrát horší, už to úplně vidím zase. A bože, i když vlastně ne, ten parkour mi přijde daleko těžší teda než Minecraft. Cože, parkour mi přijde daleko horší než Minecraft, what? Co to kecám? Mám prostě na mysli, že Roblox bude asi lehčí než Minecraft, takhle to mám na mysli, jo? Že zase, ne! Já už prostě reálně nevím, co mám tady u tohohle říkat, protože už mi z toho hrabe a furt hraju jenom jeden na ten samý level, i když ho tady úplně skáču jak profík, čuž já to prostě úplně na pohodičku, tady to skáču a pak jenom jakože mi tam jeden blok prostě... Nic, v pohodě, nic se neděje, vůbec nic se neděje. Ne, já prostě budu reálně muset koukat fakt pod sebe, abych věděl, jestli na tom bloku ještě teda reálně jsem, anebo nejsem, jo? Prostě, jinak to asi jako reálně nevidím. Hele, teď, teď to NPCčko je ono taky trošičku posunutý, je časově, takže když já tam dopadnu, tak ono se ještě hejbe. Ha, kam? Mám to! Ani nevím, jak jsem to sakra dal, ale mám to do hajzlu. ty kráso, ok, takže hele, tady máme jeden blok, teď je to tady všechno teda začerněný, tak, no začervenalý, to je spíš to správný slovo, ok, tak, teď je někde přede mnou, ok, dobrý, v pohodě, kámo, teďko úplně, teď má čumím jenom tam, teď čumím jenom dolů prostě, reálně, protože jinak to nevidím, hele, dobrý, jsme v cajku, pohoď, moc jako v cajku už zase nejsem, protože jsem zase spadnul, že jo, klasika. Takhle, tudy, tudy, ok, v pohodě, teďko tady má, já jsem to přeskočil, zase skvělý. Parararadadadadada, jasně, no, úplně v pohodě. Oh, lidi oslavujem, mám 100 smrtí. bože můj, proč já jsem se tomuhle upsal, bože, ach jo. Hele, ne, to zase to přeskočil. Jakože, ale jako není to zase tak hrozný, já nevím, mě ta parkourová mapa baví, jako já osobně musím říct, že to je jedna, jako jedna z parkourových map, která mě fakt reálně teď baví. Kurňa, teď jako nevím, jak mám tam doskočit, já se musím potom pojít doprava. Ach bože, jako fakt reálně mě to baví, jako protože, jakoby, jak to říct, no není to zase tak těžký parkour. Jako kdyby tady byly prostě desítkový bloky, nebo, ne, to desítkový bloky to asi ne, ale desítkový skoky, tak by to bylo jako těžký, to jako to by mi nešlo. Ale když prostě reálně ty bloky máte tady hozený, tak, abyste jako tam fakt vždycky reálně jako doskočili, nebo se vám to vždycky skoro aspoň podařilo, tak je to prostě super. To musím říct na jednu stranu, že mě fakt jako baví. To jako je prostě reálně parkour, který je pro mě tohleto. Tohle je prostě super. Tak, šup, šup, sem, ne. I když jako některý skoky, ano, mě trošičku jako začínají už deprimovat, to neříkám, že ne, ale vypadá to dobře zatím, vypadá ne. Tak a teď se jenom, jo kámo, co? To, že je obskakovačka. No tak to si děláš ze mě srandu, ne? To, ne, fakt ne, kámo, to si fakt děláš ze mě legraci. Já nesnáším obskakovačky v Minecraftu a zvlášť, když ještě tady ani reálně nevím, kde to má být. Jo, když koukám, no, stačí, když se dostaneme tady na tenhle ten blok, že jo? Hele, schválně. Kámo, já tam jsem! Kámo, já tam jsem! Co se sakra stalo se mnou? Já jsem dal obskakovačku v Minecraftu a to jení před sebou nevidím. Co se děje? Ne! Tak já jsem tady zase u toho, takže schválně úplně na pohodičku, jo? Kámo, sem, ano.
Ano. Někde přede mnou by to mělo být, co? Hele, takhle. Ano. Kamo, yes! Ne, jo, já už jsem spokojený, já jsem spokojený lidi, jsem spoko, jak se říká, jo, pohodička. Kamo, kde ten blok zase je? On není blíž, jasně, takže já musím jít tudy, ano, takže jakoby tudy, tudy, ne, tudy, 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 ano, a ten blok je, ten je dál. Ne že blíž, ale on je dál. Jo, vidíte to? Už jsem na něm byl, ty kráso. Jakože takhle, takhle a jsme tam! Kamo, počkej, chceš mi říct, že se mi jakoby odemkla nějaká další část? Vidíte to sami? Že teďko tady jsme měli prostě ten konec a mně se odemkla jakoby další část, jo? A zavřela se jak za mnou jakoby brána. Jenže, nechci nic říkat lidi, já mám 129 smrtí, já si ze mě srandu, za ten první, za tu první část mám 129 smrtí. Zahrajte si to lidi taky. A prosím vás, napište mi, kolik jste měli smrtí. Mě by to fakt reálně zajímalo, protože nedokážu si představit, jako kolik bych měl mít já normálně smrtí, jako kdybych to nedával. No, ne, že nedával. Já to nedávám ani tak. No prostě rozumíme si, jak to mám na mysli. Hele, pojďme ještě doskákat tamhle do tohohle jednoho checkpointu. To je úplně totálně jednoduché. Děkuji za checkpoint. A jelikož vidím před sebou ty obskakovačky, tak se mi to fakt jako reálně nelíbí. A vypadá to, že bychom měli asi ještě potom pokračovat. Ale vidím to spíš na to lidi, že dneska už si dám padla. Doufám, že vám videjko líbilo, pokud hoďte like. A pokud chcete pokračování, tak hoďte fakt lajky. Nebo napište do komentářů nějaký věci. A hej, tohle to bude fakt zajímavý. Jestli se mi to potom příště ještě nějak budete jí dařit, no tak to bylo hodně zajímavý. Dobrý, my se uvidíme někdy příště a zatím. Čus. Mám chuť něco rozmlátit.